Fotbalisté Vejprnice v jarní části krajského přeboru doposud chovali jako velmi vřelí hostitelé, neboť dokázali naplno bodovat pouze v jednom z více než půl tuctu utkání, které na domácí půdě v druhé části sezóny odehráli. Tuto nelichotivou bilanci chtěli slávisté dozajista pozměnit v předposledním zápase tohoto ročníku, kdy před domácím publikem přivítali další celek ze středu tabulky fotbalisty Čechie Příkosice. Začátek ovšem na nějaké převratné antré ze strany sešívaných zdaleka nevypadal. Příkosičtí se lépe pohybovali a z toho praměnily i nebezpečné situace před gólmanem Hajžmanem. Zkušený Lapka, který v dresu Vejprnic strávil většinu kariéry, musel už v 10. minutě vytáhnout ze svého arsenálu těžký kalibr v podobě Robinsonády proti střele Papáčka. Následná dorážka Prchlíka by spíše potěšila kopáče v nedalekém Bochově, kde se souběžně hrálo ligové utkání v americkém fotbale. De facto vlastně už jsem asi do kapul nechytal mistrák vlastně za Vejprnice a o tréninkách nemluvím. Já jsem sám od sebe nevěděl, co čekat, jestli v té velké bráně, protože jsem zvyklý na malou bránu z futsalu, jestli v té velké to budu zvládat, někam střelit k tyči a tak. A nakonec se mi ukázalo i s těma kiloma, co mám nahoře, takže jsem schopný to odchytat, no, takže jsem rád. Po čtvrt hodině hry se konečně probudili z letargie také domácí. Aktivní Křen potáhl míč po pravé straně a ideálně načasoval přihrávku na nabíhajícího Šámala. Střela borce, který v minulosti nazbíral také několik prvoligových startů, ale o centimetry minula břevno Vaníkovy brány. Kolem prostovlasého záložníka se sedmičkou na zádech se točila většina akcí domácí Slávie, včetně té z 20. minuty, na jímž konci byl neomylně střílející Michala Lévy. 1-0. Jsem dostal nahrávku, nevím ani od koho, jenom se dvakrát naznačil, vždycky tam šlápli, tak jsem šel o kousek blíž, pak jsem vystřelil, spadlo to tam. Hned v zápětí mohla Čechie skóre srovnat, po uniku a následném centru Kohouta musel na malém vápně zatáhnout za záchranou brzdu Filip Heindl. Nejhezčí akce zápasu pak přišla v 25. minutě. Balón putoval od brankáře Hajžmana přes Křena, agilního kapitána Radu až k zakončujícímu a střeleckým apetitem nabitému Lévimu. Myslel jsem si, že mám hráče za sebou těsně, tak jsem radši hned vystřelil, že jsem to takhle trefil, jak jsem to trefil, no tak neštěstí. Michal Lévy alias Týrák mohl prožít ještě pompéznější první červnovou neděli. To, když se na malém čtverci ideálně uvolnil, ale jeho projektil zasáhl pouze Vaníka. To bylo také poslední představení tohoto zkušeného harcovníka, který chyběl v soutěžním utkání ze zdravotních důvodů více než 3/4 roku. Mám displazii kyčlí vrozenou, na kterou mi přišli vlastně před tím 3/4 rokem a okamžitě mi zakázali sport. No. Jestli chci normálně fungovat, tak nesmím nic už dělat. No, my jsme byli domluveni na poločas, že odehrou poločas. Já jsem si říkal, jak jsem strašně dlouho nehrál, tak taky jsem si nechtěl nic udělat. Těsně před pauzou dostal ideální možnost ke skorigování nepříznivého výsledku útočník Jandoš, ale není těžké uhodnout, kde jeho tutovka skončila. Druhý poločas byl slabým odvarem toho prvního. Hráčům obou týmů chybilo nasazení, přesnost a moment překvapení. Tudíž pohledných a okulahodících fotbalových akcí bylo jako šafránu. Co se ovšem postupem času hromadilo, byly ostřejší střety, za které se také několikrát zažlutilo, a to na obou stranách. Paradoxně ten nejtvrdší zákrok se překvapivě obešel bez jakéhokoliv kartonku. To, když frustrovaný příkosický útočník Crystal nešetrným způsobem trefil domácího šafránka do nechráněné části holeně. Jedinou větší příležitost druhé 45-minutovky si až v jejím závěru vypracovali hosté. Utěšená technická střela Prchlíka z přímého kopu, ale opět skončila pouze na výborném Hajžmanovi. Ten byl spolu s autorem dvou branek Lévim klíčovou postavou Vejprnic v celém zápase. Ten míč byl schovaný přesně za zdí a tam stálo snad možná 8-9 hráčů v té zdi i našich kluků. Takže a tyhle ty situace vůbec nemám rád, když jsou, protože člověk nevidí nic, najednou od někud vyletí balon. No ani sám jako teďka nechápu, jak jsem se tam dostal, jak jsem tohle chytil. Říkám ještě s touhle váhou, že dřív ani tohle se dřív jsem dřív třeba nechyt, tak teďka jsem to chytil. No. Je to paradoxní, oba dva kluci vlastně na jaře vůbec nebyli ani na tréninkách, ani na zápase a Michal dal krásný dva góly, Marek tam měl dva fantastické zákroky, které nás podržel, takže je to paradox, hráči, kteří netrénovali, tak dneska podali, dejme tomu, jeden z nejlepších výkonů.
Vejprnice tak nakonec zaslouženě přehráli Příkosice 2-0 a v tabulce si upevnili šestou příčku, která jim pravděpodobně zůstane i při závěrečném zúčtování po 30. kole. Já se musím přiznat, že dneska jako jsem z toho trošku měl obavy, protože my jsme naposled doma vyhráli první kolo jarní a pak jsme většinou doma prohrávali a vozili jsme body zvenku, což byl paradox a samozřejmě místní diváci z toho byli trošku znepokojení, tak zaplať pánbu, že se nám to dneska povedlo. Když zhodnotím sezónu, tak pro mě to trošku zklamání, já jsem chtěl hrát 4., 5. místo, to už zřejmě nedosáhneme na tenhle ten náš cíl, ale snažili jsme se hrát fotbal, zase musím říct s tím kádrem, měli jsme úzký kádr, vzhledem k pracovním povinnostem, kluci museli chodit do práce, takže ty tréninkové docházky nebyly takový, jaký bych si představoval, takže nakonec dá se říct, že možná jsme s minima udělali maximum.